Dobrý den, já jsem Míša. Nyní vám musím natočit znovu můj dokument, jelikož jsem předtím zapomněla zmáčknout čudlík. Protože je hloupá. Protože jsem hloupá. Tak teda znovu, jo. Marta. Dobrý den, já jsem Marta. No a jako kdybyste potřebovali, jo, tak já vás klidně zahrabu, víte. Já pracovala na hřbitově, no a tam jsem zahrabávala nějakýho inženýra Pecha. No, tak jako já, když budete chtít, já vám tam hezky načechrám takhle ten pelíšek a bude se vám tam hajat krásně. Marta je trošku divná, ale to nevadí. Mám i jiné kamarády. Mám kamarádku Rety. Rety? Retinka nám něco poví. Dobrý den, vítám. Jak bude zítra? No, tak to nevím. Ale dneska bylo každopádně den z hnustě. Dneska jedou. Rety je taky divná. Zkusím raději kamaráda Davida. Jak bude zítra? To už tady bylo. Něco nového? Tak stejně si taky nepokecáme. Tak já zkusím Kríšu. Kríšo. Zkoušej. Já teď nemůžu, já teď hraju. Aha, tak zkusíme třeba Gabču. Tak to je jako... Dobře, zkusíme paní profesorku. Mimochodem je to taky Marta. Pojedeme spolu do Indie. Jo! Řekněte mi něco. Ne, dobře. No comment. Rety se zna... Rety je nahá. Rety je nahá. Vidíte ten ohlas? Slyšíte to? Rety je nahá. Tak, já to teď otočím. Rety, můžu... Nejdříve hlavu. Proč jsi to nevzala předtím? Já nevím, si to nebral nikdo. Oh. A zaspívej mi čínskou píseň. O to.